Nazdar lidi, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny a dneska mám pro vás další díl z ediční řady Mistrovská díla evropského komiksu, kterou tady vydávají Krváci a kde se snaží spíš vydávat takový ty jako evropský klasiky od slavných autorů. V tomhle tom jsou dva příběhy, Indiánský léto a El Gaucho, scénář k ním napsal Hugo Pratt, což je italská legenda, který si asi nejvíc udělal jméno svou autorskou řadou Corto Maltese, a o kresbu se postaral Milo Manara, kterýho tady mají v Čechách všichni rádi, mistr erotického komiksu, že jo, Klik, Vůně neviditelného a další věci. Indiánský léto a El Gaucho se jako strašně vzpírají nějakému žánrovému zařazení, respektive vůbec nevím, k jakému jinému komiksu, co tady vyšel, bych to přirovnal. Ono to jsou spíš takový jako historický romány a Hugo Pratt se tady projevil jako opravdu nadšenec do historie, který si zalezl do archivů, bádal, vyhledával data a pak kolem nich jako napsal příběh. Respektive v tom prvním příběhu v Indiánském létu vychází z knížky jménem Charlotteovo písmeno o ženě, která v prostředí jako koloniální Anglie v městečku Salem, dávno předtím, než tam byly ty čarodějnické procesy, tak tam porodila nemanželské dítě a tehdejší puritánská společnost je naprosto odsoudila. No a ten román popisuje její život, její odvahu a takový ty věci, co mají ženský čtenářky rády. No a Hugo Pratt se rozhodl podívat, nakolik je tenhle ten román pravdivý, vydal se do archivů, vydal se k primárním zdrojům a zjistil, aha, ono se to takhle tak nějak jako mohlo zhruba stát a to, co našel v těch zdrojích, tak kolem toho vytváří Indiánský léto. Což je příběh, jehož námět je vlastně hrozně jednoduchý, začíná to tím, že dva Indiáni znásilní bílou ženu, což je shodou okolností neteř místního reverenda. Té se ujme rodinka, která matka a hromada dětí, která žije jako v domku někde v lese. A pak do toho příběhu ještě zasahuje jakoby pevnostní město, kde je hromada vojáků a kde sídlí ten reverend. A mezi nima se to tak nějak jako motá. Tady příběhy v téhleté knížce jakoby nemají ústřední postavu. Spíš tu sledujeme hromadu malých lidských osudů na pomezí nějaké velké události. Tady tohleto znásilnění rozpoutá válku mezi Indiány a Bělochy. A my tak jako sledujeme, jak se s tím ty postavy potýkají, jak se s tím vyrovnávají a jak už bylo naznačený v tom Charlotteovém písmenu, tak ústředním bodem tady toho komiksu je právě morálka, určitý pokrytectví a určitá společenská zvrhlost, na kterou tady Pratt jako ve velkým poukazuje. Když k tomu komiksu přijdete nepřipravení, tak vás může zaskočit, že má hrozně pomalý tempo vyprávění. Že je tady několik stránek, kde se vlastně nic moc neděje, kde třeba sledujete tři strany Indiány, který se plíží kukuřicí. A já jsem z nich úplně jako nedokázal najít smysl. Třeba chápu, když je Usagi Yojimbo a má tam stránky beze slov, tak Sakai je používá skvěle k dokreslení atmosféry. Tady bych to chápal třeba u jedné strany, ale když už tam třetí stranu sledujete, jak se Indián plíží, tak si říkám, co mě tím chce vlastně autor říct. A asi mě chce tím říct to, že nikam nespěchá a že ten čas plyne, že ty postavy něco dělají, že ty postavy si povídají. Je tady hromada konverzaček, kde se postavy baví o úplně běžných životních situacích. A fakt je to taková ta snaha spíš knížek, který má jako neomezeně prostoru, zachytit ty postavy a ukázat, že to jsou jakoby živý bytosti z masa a kostí a že mají ty svoje životy a že teda nebo vedle nich a kolem nich se děje nějaká jako velká historie, ale oni to třeba úplně jako neřeší. Což tohle to je pak mnohem víc znatelný v tom druhém komiksu jménem El Gaucho, kde máme Toma Browna, opět jako historická postava, jejíž osudy se rozhodl Hugo Pratt sledovat. Tohle se odehrává v době, kdy se Angličané snaží zabrat Buenos Aires, k pobřeží přijíždí několik lodí, ale protože by se chtěli vyhnout masakru, tak nejdřív jako vysílají na pobřeží svoje špehy, snaží se zjistit, jak je to tam s otrokama, s kreolskou menšinou a jestli by jim taky jako nepomohli v povstání a v tom, jak jako svrhnout tu vládu. Jo, zase velká historická událost, jo, pro nás asi už ne tak velká, ale jako oblíhání města a místo toho, aby my jsme sledovali hrdiní generály a velký tažení armád, tak máme v centru dění obyčejní lidi, námořníky, který slouží na té lodi, jejich lásky, jejich strasti. Náš hrdina Tom Brown se právě dostává na souš a potkává tam domorodce, potkává tam přátele, nepřátele, musí dělat všechno pro to, aby přežil a aby ho žádná z těch dvou vlastně válčících stran úplně nesejmula.
Říkám, strašně těžko se mě to popisuje, protože oba ty komiksy stojí tady na těch malinkých postavičkách, který si řeší to svoje. V obou případech je to hrozně pomalý a je to zaměřený tady na ty lidský osudy. Jo, pokud máte rádi historický román a třeba úplně nečtete komiksy, myslím, že z toho to budete nadšení. Silnou stránkou jsou postavy, které jsou fakt vykreslené hrozně dobře. V obou těch komiksech vy prostě perfektně chápete jejich motivace, perfektně chápete, jaký mají vztahy s ostatníma postavama v tom příběhu, kam v životě asi směřují, o co se snaží. Tohle má perfektně vykreslený. V tom druhém příběhu tam jsou spíš tak jako vláčení osudem, protože vyráží na nebezpečnou misi. V tom prvním příběhu v Indiánech, že tam žijí v chaloupce a už prostě znají ty obyvatele toho města, už prostě chápete, jak to tam mezi nimi asi funguje. Takže postavy super. Rychlost děje je hrozně pomalá a záleží, jak vám to sedne. Já když jsem se vrhl do toho indiánského léta, tak jsem vlastně vůbec nečekal, nebo nevěděl, co jdu číst. Zaskočilo mě to a moc mě to nesedlo, protože jsem si říkal, a kdy už se to teda rozjede, co z toho teda vyleze, pak tam přijde útok indiánů, ale ten útok indiánů je v tom příběhu vlastně podružnej, o ten tady vůbec nejde. A asi kdybych to četl už s tím, že vím, do čeho jdu a vím, na co se mám víc soustředit, tak si to užiju mnohem víc. Jo? Takhle, když jsem pak přistoupil k tomu El Gauchovi, říkal jsem si, budu čekat něco podobného, tak mě ten příběh bavil a přišel mi hrozně fajn. Jo? Ty Indiáni mi přišli takový jako rozletlý a úplně tady to téma morálky nějak mě nezaujalo. No a pak tady máme Manarovu kresbu, která je skvělá. I když to jsou jakoby v uvozovkách historický romány, tak je to Manara, takže tady musí být jako sexy nahé ženy. Jo, opět jako skoro všechny jeho ženské postavy jsou modelky, vypadají náramně. Jsou tu sexuální orgie, které jsou důležitý hlavně v tom prvním příběhu, že jeho téma je morálka, takže tady musí být vidět ta zvrhlost jako kolonií a dalších míst. V tom se Manara libuje, ale přece jenom jako ty erotické scény tvoří menšinu toho komiksu. Jo. Většinou pozorujete klasické konverzačky, nějaké jako dobrodružné scény a tomu Manarovi to fakt strašně jde. On utáhne normální dobrodružný komiks. Vůbec by se nemusel tady těm prasátnám uchylovat. Já nad tím jako furt tak jako přemýšlím, nakolik se mi to vlastně líbilo a nakolik tak jako u toho krčím ramenama. Ale to říkám, je to rozhodně zajímavý a fakt nevím, k jakému jinému komiksu bych to přirovnal. No a udělejte si obrázek sami, jestli po indiánském létu skočíte, nebo ne. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.